Takže čau lidi, já jsem Máša.cz a já vás vítám u dalšího videa a dneska tu máme pokračování na náš let's play na SAF a je to už asi pátý part a jak už je u tohoto, jak jsem říkal, let's play zvykem, je tu se mnou Pesman. Ahoj. Tak. Jsem v prdeli, ne, dobrý. Teď jdem po tohle, já ho zabiju. Nice. A pokud si dobře pamatujete, tak tady jsme ve čtvrtém partu skončili, takže tak. No zase nic, ale tady máme pásku. Ještě bychom se chtěli strašně moc omluvit, že let's play jsme dlouho nenatáčeli, ale nějak to nešlo, no. A tady máme nějakého týpka. Zabil s molotovem. Tak, máme pastu. Tady taky. Dobré. Dráty moc nepotřebujeme teď. Nevadí. Já myslím, že tady něco není. Někdy tady něco leží, no tady no. Jdem nahoru a mám ho zastřelit? Zkusit? Šušen? Nice. Měl se vůbec zabít. Jo, určitě. Jít po mně házem molotov. Hej, what the f... Já hořím. Co mám dělat? To jsi zabil. Já? No oni? A jak to, že to? Jo, tady ty jsi neviděl na zemi, tam teď si od něj cokoliv nevezmu. Počkej. To jsem nechtěl. A jinak lidi, omlouvám se, jo, že jsem asi takhle jakoby tlumeně slyšet, ale jsem od toho mikrofonu trošku dál, no. Takže tak. Do píči. Protože on je ten hlavní. Jo. A kdo neví, tak tohle hraje Pesman, ne já, protože já jaksi... Neumíš. No asi tak. Ne, tak jako naučil bych se to, ale... Ne, tak on se bojí koukat na SAF, nezná to. Se na to. Tak. Tyba, a ty škoda, jde, to jako zahodím. Tohle je Rambis. Rambo Menis. Jo, tady je ta varna těch. Schéma, ale já nemám. Musím najít. Tady najdeš takový schéma a pak si vaříš takový... Víš, takový pičusy. Nevím, jak to pojmenu teď. Kde najdu to schéma? Ty vole, já si nevšimu těch. To skla vidíš. Nic, ty jo, to je. No, to někde bude. Uff! Oh! Fál se posral. Tady to nás moc nezajímá zatím. No tak my nejsme takový. Chce to schéma nějaké? Doufám, že tady nikdo nebude, tyjo. Jo, mohl být, mám revolver. Ale jako zblízka jít na tebe vybav nějakou. Mi nic neudělá. Tady bacha, jo. Tady to není jak Black Ops na nože. Chápeš. Zajištěno z druhé strany. Já chuj... Jsi zabil. Joha, posmrtí chlapec. To ne je stich. Tak jo, vypáč. Tam bude zase úplný hovno, ty já to zase vypáčím. Já jsem si nepřipravil stopky. Ty si tep. To nevadí. Prostě budem natáčet a... No, jo. Ředidlo, to potřebuješ na ten. A tady to bude. Počkej. Hej. Nice. Dobre. No, tam to bylo. Oh, jo, tady to je. Tam, jak jsem šel, víš. Aha. Tady jdem tu. Ukaž ještě toho chlapce, jak to nestih.
Já jo. Teda jdeme do cedrové oddělení, to ani nevím co je. Cedrové. No. Kontrolní bod? Kontrolní bod, hej. Co je? Mám taky tušení. No uvidíme, nechci tady dávat spoilery. Jo, asi vím co myslíš. Myslíš to? No. Tohle bylo co? Já nevím, to jsem neudělal já. Pamatuji si to ještě. Tvě ani ne, už tady. Kurva, mám docela strach. Ne, kurva, vypadá to. Jasně, jak zamkni pod polštář. Hej. Ještě, že máme ten revolver, tyvo. To probůrej tu. Ale. Já nemám dobrý pocit. Takový zaražený. Jasný, no. Když nemůžeš srát, chápeš? Hej! Ty hajzle! Ne, já to potřebuji rychle! Pojď sem! Ne, on je úplně stejný jak ty. Já musím zabít, jinak bych zemřel. Jasný. Víš, tady to, jak to blikalo. Did you kill Detective Sink? Jako jestli... Jak máš Call of Duty, to je volání povinnosti, jestli mě to zabije, prostě chápeš. Viděl jsi, ne, neviděl jsi vlastně trojku. Kdo viděl trojku, tak chápe, že tady ten detektiv je prostě posedlej tím, že chce každýho zachránit. Takže, tak... A to schéma by mi nevadilo najít. Co to je? To byl obvazy, ale nepotřeboval jsem. Tady ten jak? Tak vidíš, ne, že má tady ten obracený ten. Ještě se podívám tamhle do těch dveří, tam jsem ještě nebyl. Jasný. Ale mám bobky. Chápeš. Jinak Pesman už sav dohrál. Jo. Takže, ale už si to moc nepamatuje, víte jak to je. Pak jsem to zkoušel na, jak to tam je, ta šílená nějak jako obtížnost. To nejde. To prostě nechceš. Hej. No jasný, tak jdu do píči, zase sklo, ty vole. Jako sorry, že jsem zprostý, ale já jsem takový přirozeně, chápeš? Jasný. Říkám tobě. Držíš ten klíč. Klíč na co? No klíč, prostě klíč. Celou dobu hledáš nějaký klíč. Počkej, ticho. Jo, tady to. Víš, jak jsem to minule udělal? Já jsem mi nechal, ať se, ať jako, no, ať ten jeden jeho, jednoho zbije. Vidíš? A pak jsem počkal, a pak jsem toho, co přežil, zabil. A tak máš víc návrhů, zabil. Give me the key! Nevíš, co máš dělat. Jo, počkej, já vím, odsud je tady. Tady u toho. Martě Stewartová. Tady musíš najít, Elizabeth. Tady musíš najít ten správný. Teď po mně jdu hází molotovy. Ty potkan. Jo, počkej. Teď musíš najít ten správný hrob. A vzít tam Edward Black. Já vím, já to vidím. Ježiš, to jsem nechtěl. Já jsem chtěl to. Tu brokovnici dělat. A najdu, nemá ten, ne, tu pak. No, ne, asi. Počkej, tam musíš najít, já teď nevím, jak se jmenoval ten detektiv. Kde to jsme tu? Tady, jo, dobře, netka. Dobře. Takže první fail. Volení fail. Mám dva náboje, ty to radši počkám, než jeden cítne. To radši si počkej, ne? No vždyť jo. Já se trefím. To mu dává rány do hlavy a ne... Co to je? Ty jo, normé. Trebo, ale. Neví, co má dělat. Co mám posral? Jo, těsně vedle. Dobrý. Ty vado, tak teď tady budu...
Ale já si myslím, že někde tamhle byl ten hrob správný. Tady takhle. Detektiv, no, to je on. Klíč. Takhle. Chápiš. A teď, ale měl jsi zvodně vzít tu pálku, abys měl něco vůbec. To si zavilo. Bacha. Co to bylo? Říkám, bacha na ty pasti. Nevedí. Aspoň trefím tam toho žaluda. Já no. Ale dávej si bacha, kdy máš ten mikrofon. Hej mou, tepi, daj si peslou. Dobrý. Ještě ne. Ty vado. 50 let. Dobré. To bylo. A tam nedávej mu headu, mám ho zabít. Pěkně. Nice. Oh! Pojď sem, pojď sem. Debil. Nice. To bylo úplně jak ten standa, víš to. To je jeden takový žaluď, který se mnou chodil do třídy. Takže tady ten. Tak. To si pamatuju, dobré. Cedrového oddělení. No tak tam máme jít, ne asi. Bacha na ty pasty. Máš klíč k cedrové části. Najdi anděla k záchraně jeho života. Tak jo. Počkej, ale kde jsou ty dveře? Tady? Ne. Tady dole. Ty musíš jít dát pozor na ty posrané pasti. Jasně. Co jsi chtěl říct? Jestli tady nebude ten, co si myslím, ale nechci říkat. Já vím, co myslíš. Nevíš, že tady bude teď. Ne. Tak dobrý. Až poznáte, o koho je řeč, tak... No, my to když tak řekneme. Tak jo. Super. Jo. Tak kudy teď? Tudma. Čekej. Hej, doufám, že jsem dobře. Tamhle. Jestli ne, tak... Ježi, já jsem takový žel. Hej, mou, no co chceš? Ne, jenom říkám, že doufám, že jsem dobře slyšel, pokud ne, tak se omlouvám. Na tebe to... každý sere. Okej. Tady to je. No, rozsvěď. Co? Kam dám? Najdi další skládačku vstupu cedrovém... Oddělení. Aha, v cedrovém oddělení. Ne asi ty. Super. Cedrové. Já úplně furt tady čekám takovou tu past, kde musíš... To ne. To je... Hele, musíš to nějak zasunout. Nečí zamknem. No, doma taky musí... zamykáš, ne? A tady to musí dát kam jako. Jo, takhle, abych si mohl jít pro ten. Vás, jo. No a to nepotřebuju. Fakt je to jenom kvůli tomu obvazu. No. Okay. A tady to bude zamčený. Hej. Kdo jdem nejdřív, tady? Zabil. Tady to musíte pro ty, kdo fakt nevědí, musíte smáčknout číslo, který tam bude se no jasně, no, tak to tam bylo. Jak vám to ustřelí, tady. Je hlavu. Ne. Čahoj. Co s tím? To je Corbis. No. Standis. Rambis. Jdem. Bacha na past, Judy. Už by to chtělo nějakou akčňárnu. Jo, tady bude past. Nebo past, jakože... Oh man. Ty znič, nebo co? Najdi ukryt před bombami. Oh! Ty jsi pán. Co je tohle? Já nevím. To jsi moc nebomoc. Bombohej. Jsi dobrý dvůj. Dobře, tam... Tam je to jediný místo, kam já... Počkej, hej, uhni. Mario. Ty vole. Hej, ale nechceš. No. No debil. Vole. Ty ale nechceš. No. A nic u sebe nemá. A teď už si jako ty bomby zněš. No tak až to bouchne, tady vidíš, tady žádnou bombu nemáš. Takhle. Hala. Hala, co to je? 838, tak to nestíhám. To jsi měl udělat, že jo? No.
To nestihnu. 8:38 minuta. Jak, bylo to 8:38? No jo, a jestli ne, jak jsme jako... Hele, 8:38. Jo, no. Hej, mout, daj se bez slow. Dělej, mám to dobře. A jdi ještě ten čas běží, vole. Ne. To píč. To si děláš, prdel. Klid, máme čas. Ty máš čas, no. Já jsem pojď. Stříkačka. To odemkni, ne, vole. A čím asi? Tak co máme dělat, vole? To tam mám najít klíč někde, nebo? Já počkám, až to bouhne, protože tady nemáš bomby, vidíš? Tak zabije. Nezabije. Zabije. To by nezabije. Tady ten čas vůbec nebyl. Nezabije mě to. Ne. Close the door, hele. Zavři dveře. Vidíš, tady. Ne, okay, vidím. Tady, co to je? Trpělivost, no vidíš, máš počkat. Já se schovám tady. Tady, tady boom. Boom, a tady bochlo tohle, ne? No vidíš. Aha. Vidíš, jak jsem to zabil, jaký jsem pán. Zabil. Pojď. Pry, pry. Wow, you're nice. Dívej se do kamery. Asi nevíte, o co jde, dejte. Když tady nemůžeš reklamu, co jet? Není to dobrý, jo? Dejte lokaltv.sk, dejte si tam zápal Rytmausa a ujížděj na tom celý den. Jako je. Já jo. Tak jo. Čekaj. Tady. Jo, tady to je. Hnedka tam přece, jak tam byly zamčený ty dveře, vidíš? Zamčaný. Tak. Tady nevíš kam vůbec, nepamatuji si nějak. Tady víš? No jasný, ale tady něco nebude. Nepamatuji vůbec, ne? To je hnusný, jak je tam vždycky tmá. You ended his life. Who saved yours? Jakože si ho zabil, kdo ho zachrání tebe. Hej, nekouká na tebe ten týpek, co si myslí. Ticho, ticho. Jo, se celkem bojím. Prověř zkázu singové rodiny. Hej! Něco spadlo. Pesmír má sluchátka, takže já neslyším to, co on, takže se nebýt vtlech. Jo, každý den to čtu. Nice. Dobře. Oh. Někdo půjde tady. Ne. Jo, je to ono. Ale my jsme zdrhli. Hej, všiml si, že když zdrhal, nemělo to být z boku. Fakt? No. Tak to máš. A kde je ten typu? Hej. Tady jsem byl. Ta, jsem jo, tady, tady. Schodíš ty. Tak tohohle týpka, co jste viděli, jsme před chvíličkou měli na mysli. Ale to jsi neměl, říkám. Ještě tam nebyla ta finální fáza. Look at the, co? Look at the true destroyer. Okay. Destroyer. Si máš podívat na pravýho. Padlého anděla. Anděl, to je co to anděl jakoby. No anděl jakože anděl, že v nebi.
Já víš, co je to anděl. No to vím, ale já myslím, že to něco jako... Je takhle, že to má jako symboliku. Oh, to je někdo je. Tam bylo, co je to? Viděl jsi to, ne? Napsaný. Ne, nevšiml jsem si teď. A někdo tady je, ale. Tak bude tady. Jo, takhle. Hej, jo, takhle. Tak, pěkně. A tady... Zvědavý. Jo, aha, no já jim žádám to schéma furt. Kde nějaký schéma, hej. Nevadí, já jsem to tehdy, když jsem to hrál poprvé, jsem taky nepoužíval tyhle ty sračky. Mhm. Jsem prostě hrál. Tady to bude. Anděle bez křídel musí spadnout. To prdel, mám pena. Počkej, já vím, o co jde. Oni tady jsou zavřený. Kdo? Jako ty... No ty smrti. Počkej. Padla křída andělu. Pravdě neutečáš. Ne, tak to nechceš. Víš, co tady bude? On to jeden z nich má u sebe, víš. No. A to vždycky jako můžeš otevřít, jo, tyhle ty... Jo, už to chápu. Anděl s padlou hlavou, tak tam to je. Vidíš tady ty anděly? No. Počkej. Anděl, který nemá hlavu. Ne. No, tak to... To prostě budu muset někam jít. Z těle... Ale počkej, jak tě mám... Tady se to dává, ne? Drž piču. Počkej. Co to bylo? Zapalovač mám. Počkej. Ale ty musíš najít, abys otevřel tady to. No jasně, já tak... Jo, počkej. Ty vole. Tak. Nic se nenalezalo. Jsou kuly plné, ne. Ty píče, to mě už serala. Tam nebude nic určitě. A tak dá se. Za chvíli. Tak ale co když je tam ten typek výpav na tě? Teď jsem si dal obvazy. Čumíš, viď? No. Co tam bylo? No byl tam ten. Jsi ben, ale... Počkej, kolik mám? Tady. No to je jedno. Tak to nechceš. Zabil na první pokus. Teď kdo je pán, já jsem pán. Tak a teď otevřem. No teďka. Super věc. Hej mou, to ptáj si beslou. Tak tady je, já si, že to bude takhle. Takže tady tak. Tady to bude takhle. Tak. Takhle ne, takhle. Budeš mít? Takhle. Tak. A tak. Už jsem zabil. Náhodou. A teď už můžeš otevřít ty dveře. No. Kde? Tady. Tady. Já tam zatím nepůjdu. Já nevím. Ale zkusím ho, pojď. Pojď. Ježíš, on má tady tu. Tak to jsem říct. No. No ale dělej. To je buzina. Ale on než ho praští. Ještě. Nice. Pěkně. A dělej. Pěkně. Tady ty souboje jsou fakt těžký. Někdo po tobě střílí. Ne. Já to jsem vzdal. Ty, jsem mám posral, tyhle přestáň, hej. Tady to, ty jve. Nějaký zkroucený Fred, podívej. Klíč, haha. To jak jsi udělal? Jsem do toho praštil, ne? To jsi musel. No.
Teď jsem za klíče. Ne, ono se to odemkne až tady. Se dělá tohle. Jsi za auto, Angela. Jak to všichni nasraný na mě, ne? A jdem. Tady se hodně stává, že ty někomu pomůžeš a mu pak... No jasný, no. Protože... on jim všem řekl, jaký... Oh. Víš, kdo to je? Ne, to není on. To je tady ten parchant. Já se bojím. On nemá žádnou zbraň, vole. Nemá, ale stejně je to cripple. Mě nezastavíš. Mě vůbec nezastavíš. Jsem strašně rychlej. Já vždycky úplně, kdybych měl porodit, ty vado. Já to radši zavřu. Já vím, ale... Až tak... Ty jo. Já nevím jak ty, ale já se bojím. Já to nehru, já jsem v pohodě. Počkej. Co zabil? Tak pojď. Čum. Ne, to jsem nechtěl. Čum. Čum. Já nevím kde. Hele. Tak pojď. Ty jo, to jsem ale chytrej, viď. Ty jo. To asi patřím na obchodku. Ty, mě nic nenajdu. Dobře on. Konektor. Tak. Ale je takový nepříjemný, když máš jít do konfliktu. No, no. Počkej, počkáme na kontrolní bod. A co jako? Fuj. Tak. Hej, to je freestyle. It's a motherfucking freestyle. Tady to letíš. Není. Zvládl každej. Ne. Tak takhle. Jsme neví. Takhle. Prej neví, haha. Yeah. Nice paint, man. Takže my tady ten part ukončíme. Je to pátý part, nevím jak dlouho jsme natáčeli. Snad dlouho. Já si mikrofon takhle trošku přisunu a teď už jsem slyšet asi o hodně líp, takže díky moc za sledování a pokud se vám toto video líbilo, určitě ho olajkujte, okomentujte a u dalšího videa se na vás těším, takže se mějte a zatím čau. Ahoj. Čau.